Na kudusé. To je skvělý. He, Alvarez. Musíme s Alvarezem z dálky. A od 2:0 to si dělá. se se jakou raketu tam poslal. takže blíž nám závěr sezóny. O titul už bohužel asi bojovat nemůžeme, máme ztrátu 12 bodů, což je hodně, ale furt bojujeme o tu 4 a ligu mistrů na další sezónu bychom si chtěli 100% zařídit. A tak nám je Arzal Vezdem, Tottenham, kamo Liverpool, Wolverhampton, když mají všichni stejně bodů, kamo to bude crazy, můžeme klidně skončit 8 až někde, tak doufám, že se to nestane. Na první sezóna nám úplně nevyšla, takže teďka to potřebujeme zlepšit. Dneska čeká naše hromada zápasů, máme tady kamo Liverpool, máme tady Tottenham, máme tady i Manchester City, jo? začíná to být crazy a konečně se dozvíme, koho máme v Evropské lize proti sobě. Jak začneme, tak stejně jako v Barnek Taky tak i tady jsou nastaveny slidery. Včera jsme to hráli na streamu a je to docela crazy těžký, hele, je to víc reálný. Tak snad to bude větší zábava teďka. A hlavně se všechno neprohrajou, protože včera na streamu se úplně nedařilo. Kdo ví, ten ví. Jak minule už jsme vzali fontánu, který z do Nordické akademie, když mu bylo 16 let, 5 star, five star, může levou pravou zálohu. Tak už tady v Ačku, Dneska si myslím, že dostaneme trošičku víc příležitostí, jak minule. Samozřejmě máme tady Berga, Carlsona, hele, všechno to jde, jo. Ty ty tipci z Akademie už má 69 rating. Je to úplně skutečný, jak ty hráči jdou nahoru. Tak my proti sobě máme Everton. Nemáme nějak silný tým, hele, ale doufám, že tady nespálíme. Kamu pohodlná výhra 3-1. Madison, Ademi a, a Škriňa dával gol. Kamu nebo to Skriniar ani v první gol, tohle reálně. Možná, že jo? Takže tady mám simulaci proti Wolverhamptonu. Já skončí 2-2, Alvarez a Madison. Madison natahuje svůj šňůru gólu, ale kámo, veliká škoda, že jsme tady ztratili body. Já mám představit teďka Sunderland, fake Cupu, což si myslím, že je taky zápas, který si ještě můžeme simulovat. Já myslím, že nemusím hrát zápas proti kámo Sunderlandu, snad ne. Zkusím tady dokonce nechat zahrát nějaký mladší hráče. To je možná ten důvod, proč by nám to nemuselo vít, ale já si myslím, že ten tým je dostatečně kvalitní bez toho. A některé velké jména na střídačce. Jdeme na to. A dva na pro nás. Medicine další gól a Alvarez gól. Kámo Medicine Alvarez to je tu sezónu, to je prostě neskutečná dvojka. Tak a v Evropské lize proti sobě v 8. finále máme Lask, což by měl být jako super, který, který, bychom měli jako porazit, si myslím, reálně. Tady těší týmy, kamo na výběr, ale tohle zrovna je jeden z těch lehčích, bych typnul. Takže si jeden Newcastle a jdem na Evropskou ligu první kolo. O oh, kámo Newcastle nás zničil 3-1. Holy moly. samozřejmě do Evropské ligy jdeme s naší klasickou Evropskou ligou sestavou. A s tím, že zkusíme nechat hrát i Berga místo Silvy. Když Silva má teďka formu, tak hele, mu tam tu šanci dám. A no, u ten už je tady zkušený v Evropské lize, ten už má něco za sebou. Pro Hernandez je to s náma nová zkušenost. A Madison Alvarez na středu, ty už, ty už to tady chodí. Já ho prostě nechám chytat samozřejmě Vaclíka, na toho bych úplně zapomněl. Kdyby se nám podařilo vyhrát Evropskou ligu a vyhrát trofej hnedka v druhý sezóně, by to bylo fakt dobrý. Máme šanci na Evropskou ligu, máme šanci na FA Cup. Kámo, hodně dobře rozjetý. Dvě trofé jsou, jako můžeme si uhrát, hele, je to jenom na nás. Rozhráváme my a jdeme na to, hoši, jdeme na to. A jdeme na Medisna. Tady už je Barnes. Barnes zpátky na Medisna a to je kámo 1-0, hnedka ve čtvrtý minutě, tak to je neskutečný začátek. A Medison potvrzuje jenom to, co jsem říkal na začátku, že ta jeho forma je neskutečná. A jako si to tady rozjel, nahrávka, Barnes pod sebe, Medison kámo pravačkou. To je jednoduchý zakončení pro něho s tím, jakou formu má. A je to jeho kámo 11. gol v šesti utkáních. Já nevím, jestli je nejlepší střelec, ale hádám, že asi bude nejlepší střelec, protože to je masakr. Oj, kámo, teď jsou tady v šanci voní a kámo, to je jedna, jedna. Velice rychle se rovnali, kámo, já jsem nečekal, že tam takhle se dostanou ty šance. No, to se nám to komplikuje. Jako, dostal se tam, dostal se tam hezky, no, ale tam si to nepohlídal, to byl Berg. Kámo, to je Berg, to jsou možná ty zkušenosti, hele. Doufám, že to nebudeme jako, nebudeme na tom tolik ztrácet. Říkal, že to Vaclík nechytl, hele, chytl těžší zákroky Vaclík. Tohle no, reálně mohl, mohl čapnout máme Alvareze. Tady tam může poslat Medisna a Medison může kámo dávat druhého zápas, ale bohužel. Ty Andy to je na Ademiho. Tady si udělal prostor, protože je rychle, ale kámo, trefil tyčku. Trefil tyčku, ale z kámo z vnější strany, že došlo. šlo ven, škoda. Ale počkej, Ademi, a to je Medicine. Kdo jiný? A Medicine, kámo, ten balon vzal. A teď už musím střílet s Medicinem, kámo, je to gol 2-1. Hoši, zaslouží si Medicine zlatý míč. Ráni mi napište do komentářů, jestli si Madison zaslouží zlatý klíč, protože za mě je to jeden z nejúžitečnějších hráčů, jak v Premier League, tak v Evropské lize. To je Evropská liga, samozřejmě, když bude někdo lepší v Liza mistrů, tak je to jasný, ale kámo, napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Jo, tam to, to zakončení levačkou, pravačkou, je mi to úplně jedno. Střílí to tam ze všech stran, všema nohama, co má, hlavama, zádama, má, není problém. A pošle Madison na kámo pro ve 30. minutě? Kam to byl fa To byl faul. A to bude přijímáček, kámo, z hodně dobrý příl, z hodně dobrý vzdálenosti. Kámo, jak jinak dát hat-trick než, než přijímákem. Jak jinak. Kámo, nevím, jestli jsem to dal dobře, uvidíme. Kámo, je to gol. Je to první přímák a je to hat ve 33. minutě pro Medisna. A je to historicky první přímák, který jsem tady v této ty sérii dal. Konečně se mi to s tím Medisnem, kámo, povedlo. 20 metrů, kámo, trefil to nádherně. Nechytatelně, kámo, nechytatelně. Takže hetry kam za nějakých 35 minut, tak to je neuvěřitelný. Oh, ale to je, to je pěkný balón. A co, jak to vymyslí tam škriňar? Kámo, nevymyslí, ale Berg ho zastoupil, kámo. Výborně Berg. Po tom, co po prvním gólu, možná mu spadlo sebevědomí, protože to byla částečně jeho chyba, tak teďka to napravil nádherně. Tady máme Medista na Alvareze. Alvarez na druhé straně hledá Volkra Petersen. To je centr do Vápna, ten na Medisna. Je to jenom posunul na Bárnce a ten, kámo, neuklidí do branky. Škoda, velká škoda. A tady se možná ještě dostaneme do jedny příležitosti, dostaneme. Rozhodně to písknu. Ale první poločas, jak říše snů pro Medisna. Tak, druhý poločas. Zatím žádná změna v našem týmu. Šlape to jak hodinky, až na to jedno zaváhání je to úplně bezproblémový. A tady ale borzl jako dobrý sklus. On jakou přidávku tam poslal. My jsme trošičku v problémech tady. Kámo, jsme tady v problémech a oni snižují. Ty blázne. Tam Borec to získal nádherným sklusem, tam byl, to jsem opravdu nečekal. Dívej se, kam má ten sklus a pak už. Tam chyběla obrana potom, to je, za to nemůžu vinit. Tam už jako oni byli vyběhnutí dopředu a to už se nestihli vrátit, no hele. Je to vogol. A nejsme zapomněli, že to je dvojzápas, to není moc dobrý. To bylo krásný a tady Brahy by mi mohl dát klidně první gol si, kam v evropských pohárech, velká škoda. Tady najdeme Daku. A dáme pod sebe ještě. Kamo to by mohl být čtvrtý kousek, je tam čtvrtý kousek, Barnes dává gól, hele, i potom co nahrává na góly, tak si připsal na svůj lísteček. Gol. On no, neskutečně to tam poslal, neskutečně, nejhorší. Ryu na balonu. Ryu kamo solo akce. Kámo, chtěl jsem si to tam tak nadhodit a projít do toho vápna, to by byl krásný gol. Hele, i tak, vyhráli jsme 4-2. Vypadá to trošičku jak přestřelka, ale já si myslím, že jsme byli to jednoznačně lepší. Nějakým způsobem jsme dostali dva góly, to se nedá Tak, Tak, hnedka potom hrajeme čtvrtfinále FA Cupu proti Cardiffu, což bude simulace. A hra nás podržela. Hra nás podržela další gol Skriniara a samozřejmě další gol Medisna v 89. kámo. Let's go! Tak máte tady odvětu proti Lasku, což bude rychlá simulace. Kamo doufám, že nás hra teďka že nás podrží, ale máme tam důležitější zápasy v Lize, takže doufám, že tohle vyjde. Kámo, 4-0, Ademi, Barnes, ADM a Madison, jak jinak. Takže 8-2 celkově, ty docela jsme to přejeli. No zatím jsme tady našli týpka pravý křídlo, 65 rating už v 15 letech. 2 milionů mm hodnota, to ten týpek vypadá, že bude kámo hodně dobrý. V té Albáni máme zatím dva dobrý frajery. Já tady tohohle, ale tady tohohle druhý Hamzu, což je možná jeho brácha. Reálně, tady je kámo další. Tam se všichni jmenují stejně v té Albánii. Ale tenhle ten. Kámo, toho propustím. Bohužel. A tady Bengtson, kam už má 63 jako rating hoší. V 15 letech. Uh, tady se taky jenom čeká, než mu bude 16 let. A um, jako nevypadají tady letí dva moc jako bráchové upřímně, takže to asi bráchové nebudou jenom s men, to je něco nová kuna, to bude něco takovýho. Akademie jako rozjetá hezky, to si jako vůbec nemůžu stěžovat. Tak je před náma zápas s což bude poslední simulace a potom jdeme hoší na sitíčko. Tady samozřejmě je hlavní jako věc ubránit Kejna. Když ubráníme Keina, tak jsme potom je schopni to vyhrát v klidu. Kamo 2-2, to je asi v klidu. Ademy a Ademy dvakrát. 2-2, to je asi v pohodě bych typnul. Tak, jinak v dalším kole Evropské ligy, což je čtvrtfinále, nás čeká Benfica. Což furt jako není ten nejtěžší soupeř, jeho? furt tam kamo je Juventus, který ještě k tomu hraje proti Slávii, A Slávia vyřadila koho? Slávia vyřadila Neapol. Takže teďka další italské zástupce, ale to asi nevím, jestli teda přejede Juventus. Ale máme Benfiku, což... Kamo, já nevím, no jsou tam dva portugalské týmy, je tam mají Porto, a to jsou rádi takový ty černý koně možná turné, takže se na to bude muset dát pozor, aby se náhodou to tady neposral. na v Premier League jsme na čtvrtém místě, ale s tím, že teďka dohráváme kolo proti Manchesteru City. A kdyby jsme náhodou porazili, což nevím, oni jsou tým, který dostali jenom 29 gólů a prohráli jeden jediný zápas. Ale my jsme zase tým, který dal nejvíc gólů, což je dobrý. A kdyby jsme teďka vyhráli, tak jdeme zpátky před totem na třetí místo. Myslím, že se tam tento Tottenham upřímně jako takhle najednou vzal po 30 kolech. Unity za náma furt, Arzan za náma furt, Wolverhampton taky furt stejně. Newcastle kámo taky pár bodů, Vezem se propadl, Liverpool na desátým. Je to zajímavé, co se tady děje. Jako já říkám, no tam jak, jak, jakákoliv ztráta bodů tady teďka může být jako hrozivá. Tentokrát máme když lepší skóre jak United, kdyby náhodou šlo o Ligu mistrů na čtvrtém místě. Tak tenhle ten zápas nastoupí Fontána kámo, ke svýmu prvnímu zápasu. Myslím, že jsme ho ještě nedávali hrát. Nebo možná dávali, ale ne v základu. Takže nastaví základu proti Manchesteru City. Klasicky, do velkého zápasu rovnou. Jinak Kudus Alvarez na středu a Madison tento napravo. Nechci nechat hrát teďka Ryu, a protože se ho tam nechávám, když tak do druhého poločasu, protože ten bude se dobrý na balonu a byl nám tam dost pomoc. A oni mají kámo, mají Fekira, nějak maj, mají, Rafu napravo, kámo Haaland. To bude to, bude to velice těžký. Po první hře proti Manchesteru City, když mám kamo slidery, jsem zvědavý, jak ten Haaland bude jako jezdit. A Alvarez samozřejmě nastupuje proti svému bývalýmu klubu který my jsme ho vyfoukli a on tady teďka za nás jede jako totální bomby. A teď foude na balonu a jeho chut, ten jede. Já už to, už to vidím, už to vidím. Ale do šance můžeme my a Alvarez pošle Ademiho a ten tam bude první. Teď je to nám, aby to zakončil. Kámo, my vedeme 1 -0 v páté minutě. Tak to je neskutečný začátek. Gol Ademi a přidávka Alvarez proti Cityčku. Jo, tady ty balony za obranu, kámo, co si co hraje, Lester, tak to je úplně dokonalý ten Ademi. Náhrada za Vardyho skvělá. Ten balon byl úžasný, Úžasný ta obrana Cityčka není tak rychlá ve hře, takže to Ademi toho využil úplně dokonale. A je to jedenáctý gol? To je docela hezký. To je docela hezký, jedenáct gólů s tím, že on ještě nějaký svůj prime nemá myslím si, že další sezóna pro něho bude přelomová s tím, že tam bude jako asi zatím na tom nejlíp. Montana na Kuduse, to je skvělý. Alvarez. Musíme s Alvarezem z dálky. A od 2-0 to si dělá. Až se radu, jakou raketu tam poslal. Slavit jsem s ním teda nechtěl, ale hra mi to nějak stejně dovolila slavit, takže sorry City, sorry. Ale co to tam ten Alvarez kam poslal? Kam to byla taková raketa, že ten Ederson vůbec jako nezaregistroval? Ne, ukáž. Tečovaný to nebylo, on neviděl přes kanji, nebo co se stalo. Kámo, prostě 2 vedeme. Let's go. Tak při začátek asi by nemohl, hádám. Alvarez, hele, Alvarez, kámo, já tam toho Ademiho vidím, ale tentokrát to vyjde znova. Kámo, to vyjde znova. Kámo, tentokrát to gol teda není, ale holy shit. Kamo to je z první, ježišmarja Ederson, to byl zákrok. Tady jsem Mota našel pro svůj první gól jako. Pošlem tam rožek a uvidíme. Možná, kámo Ederson znova připravený. Kamo Fontana a já to tamhle vidím, to Ademiho. A to je gól? Kámo není, to je škoda. Tady mohl mít Fontana krásnou asistenci. Oudem, oh oudem. a já, je vole. Uh, tak to je nahrávka. A tam je Foden kámo úplně sám teďka a to je gól. Ježišmarja, co to bylo za pas to bylo neskutečný, to musím teda jako smeknout klobouk. No to poslat tu přidávku, jo, to byl KDB, tak to mě za tolik nepřekvapuje. Tak to je škoda. No teď máme ADM Ademiho, který neprojde. Jo, Foden dal taky 21 gólů, kámo. Foden jede bomby tu sezónu. Tak já myslím, že do druhého poločasu zatím žádnou změnu dělat nemusíme. Ještě pár minut můžeme počkat, protože zatím to fungovalo skvěle. že to byla přidávka, kámo, Haland. To bylo offside, začínají tam dávat nějaký moc dobře, ty přihrávky. Tady vidím změnu, že půjde do hry Barnes a půjde do hry kámo čerstvej Daka. Alvarez a pojď, pojď Daka. Rozběhni to kámo, rozběhni to. ale moc z úhlu, ale není. Zkusíme to i tak. O, no, kámo to Ederson chytne. A Haaland už to tady táhne, kámo, 90. minuta, Rafa. A utekl mi samozřejmě teďka z ničeho nic. A je to kámo gól. 92. se nastavila 90. a jenom první. A ah, to Hernandez hraje celou dobu dokonale a z ničeho nic bylo pomalejší tak o 5 metrů. To je strašná škoda. Takže CT si vyrovnalo v záh v zápasu. Tady Ariana Hamzu, hele. SOZko, sice dobrý potenciál, ale my tady máme týpka co je SOZ je mu 15 a má na tom má úplně stejný rating. Takže ho tady s dovolením takhle propustím. Jako fakt je to těžké, kam ta konkurence je obrovská. Hamza je ready, Bankston je ready. Tady Hansenovi, kámo je 17 a do Ačka a pošlu ho na hostování Hansena. Stejně jako Esposito, ten můj 19 má 66 rating, mu to hostování pomůže. Hansen prokazuje velký potenciál, ale hostování pro něho bude dokonalý. Tam mám ještě furt toho zraněného Langa, takže když se vrátí, tak to, to, místo si tam vezme Lang, ale další sezónu už bude, už odejde Vega, Bar začne být slabší, takže by Hansen se ráně mohl dostat do, do, do týmu. Tak máme zápas proti Benfice teďka, hele oni mají baráka dokonce v týmu. Koktu, tam je taky, máš docela hezký tým. Musa, první, první kolo hele bude, první kolo bude simulace, a když tak dohrajeme, to druhý. A první zápas jsme kámo prohráli 1-0, takže v druhém v odvětném zápase bude muset dotahovat. Kámo Kane už se zlepšil o 3 rating, jak je na ostování. Lank je zpátky za 6 týdnů. Strašná škoda, že ten Lank se zranil na tak dlouho. Je mu to strašně tuhletu tu letu sezonu, co se nám daří. Mu to kamo zpomalilo ten růst, ale fakt vodost. Tak tady jsem volal se proti Vezhemu. Mu Vezhem Westham nás rozvil 4 jedna oši. Emre Can, Martinelli z Kamaka. U nás dával NDD. A ah, je. Yeah. Ta prohra nás automaticky posá na 6. místo v tabulce. Teďka ztrácíme dva body na čtvrtý arzenál. Tady to kam budou ještě nervy. Až do posledního zápasu to vypadá. Že ten vezem kamo i ten desátý, Desátý Newcastle je za náma jenom o 6 bodů. Ježíš Mareoši, tak to budou nervy. Ta liga je letos fakt našla hodně. To je dobře, že si třeba s Liverpoolem ještě zahrajeme. Arsenálem taky, takže budeme muset porazit Arsenal. Tak jdeme hrát druhý zápas proti Benfice od Vetu. A teďka to zkusím. Teďka to zkusím trošičku jinak. Hoši. Zkusím to Medisna na levé straně. Kudus Alvarez prostě, na napravo. Berg je na 101. místo Silvy. Já si myslím, že by to mohlo jít. Medicinovi, kámo to prostě jde tu sezónu a myslím si, že je úplně jedno, kde hraje reálně. A ne, rozhodl jsem se kámo dát Kuduse na levo, protože Kudus má 92 rychlost a Medisnovi 78, takže Kudus na levo dává větší šanci. Ale dáme šanci Kudusovi se ukázat Teď v tomhle tom důležitém zápase, protože reálně můžeme vypadnout. A samozřejmě vás v brance. je nejlepší střela je 14 gólů, no jo, to je masakr. tak taky úplně jedno, že to může stát, že se nedostaneme do top 4 v Premier League, to znamená, že bychom hráli znova Evropskou ligu, ale do Ligy se můžeš dostat i tak, že vyhraješ Evropskou ligu. Takže bych ju chtěl vyhrát. A teď se řítil do útoku voni. A je hochu. Tam propadl. To je Hernandez. Ale zapojil. Boju... Kam to je penata. Jas. To je penalta. A to je klíčový možná. A já, aj To bude důležité, aby to vlastně chytlo tady to. Buď chytne a drží šance, nebo jsme o dva. Jo, tak mi to tam pošlo takhle. Tak to je kam klíčový moment zápasu tohle. Tam pískal to. On nenastavil ani minutu. Ani minutu. Silvu takhle hle na, na, to, na stopera. A kůžu zde dolů a jde tam Barnes. A musíme doufat teďka. Musíme doufat, že to tam padne. Dvakrát minimálně. A Ryu kámo je ve velice dobré šanci. A to by měl být gól a je to gol kámo. A je to Barnes, který jsme tam teďka dali. Takže samozřejmě Luka Tifozi zase klasicky 4 minuty střídání. Je ve hře teda 4 minuty po krásném střídání, co jsem tady zařídil. Let's go. Ale Ryu, skvělá individuální akce. A to, že to ten Barnes trefil. Ještě jeden, ale ještě jeden. A Alvarez, kámo, vzal balon. vidím sami. Alvarez, i pojď. Kámo, 2-2. Alvarez neskutečně zabojoval, vzal balon. Kámo, je to 2-2. Let's go. Respektive vedeme samozřejmě 2-1, ale já beru to celkový, celkový score, sorry. Jo, trefil to nádherně, nádherně. Hned je to něco jiného. Druhý poločas se to rozdělo. Tak ale stejně za tohle stavu se dají jenom do prodloužení. Takže pokud chceme vyhrát, tak musí na ještě jeden. A kamo kámo, tady je Adémy. Tady Ademi. Má hromadu prostor kámo, její gulma samozřejmě chytne teďka, no ty blázne. Ne? -e? Václíku, let's go. Tak je čas na další střídání, s tím, že musí do hry Vega místo Ryua, protože Ryu už je unavený a je na čas, aby tam šel Daka místo Adémyho, protože je čerstvej. Moši, musíme to urvat. Ale Medicine? A kdo jiný by měl dávat gol než Medicine? Madison zraněný. Ne. -e. Ne. -e. To nesmí, kámo, to nesmí být. Barnes. Barnes břevno. Barnes břevno, kámo. Mary se zraněný, Barnes břevno. Co se to tady děje? Kámo je zraněný, ale já ho nemůžu dát dolů teďka. Ale uvidíme, jestli to rozchodí nebo ne. Jako kdyby se zranil, tak je konec našich nadějí, kámo na Evropskou ligu a i na, na Premier League, kdy to je klíčový hráč. Ale Varec kámo posílá Daku a Daka jde. A Daka jde. Daka půjde sám. Daka půjde sám. Je to břevno znova. Jsou to dvě břevna za sebou. Kámo, my tlačíme, nedáme gol prostě. Jo, to je špatná nahrávka a minuta nastavená a ještě dovolí, ne na branku. Ne, to Pískej to, ale rozočí. Rozočí, pískej to. Kamo ne. Jo, on to písku teďka, ještě, ještě že tak, kámo, bych dostal gol. Ale nezasloužil jsem si teda dostat gol náhodou, když jsem dal dvě břevna. A zranil jsem i Madison, do prdele. No co s tím Madisonem? Já ho tam prostě nechám ještě, no je to 2-2, dva, dva, do overtimeu. To první prodloužení, který tady máme na tyhle, ty, tady na tyhle kámo, série. Ne, to byla špatná rozhrávka od Škriňára, kámo. Václík zachraňuje. Václík zachraňuje, kámo. Infarktový. Infarktový zápas. Je to tam mohli propálit. Václík znova zachraňuje. Kámo, to je infarktový zápas toto. Můžete říct, že tohle je zatím nejtěžší zápas, co jsem tady hrál. Nejhorší na tom je, že jsme prohrávali. Po za začátku prostě. Potom jsem začal tlačit, dal jsem dva góly, dvě břevna bohužel. Vaclík zachraňoval situaci, to je crazy zápas. Pojď Vega. Vego, pojď vystřel. Vego! Vega hrdina hoší. 116. vole, 116. Hráč, který přišel zadarmo do našeho klubu jako free agent společně s Vaclíkem hnedka první přestupový období, což jsme začali tuhle tu sezónu, kariéru, kámo, tak on teďka rozhoduje nejspíš, ještě samozřejmě není konec, ve 116. minutě dává možná rozhodující gól, jakou raketu tam poslal. Kámo, to mi nevykládej tady ten zápas. Kamo, teď ještě poletí jeden centrová, do Vápna, nejspíš. Kamo, ne, tam je Silva. Tady je to ještě rok, roh, roh kamo ve, ve 122. minutě. Je tam mají Goleman. Kamo, to se nesmí stát, že srovnají. Pojď, odehraj to pryč. Vodkopni to pryč. Pískej to kamo, jsme ve čtvrtfinále. v hovno, semifinále. Ježíš Krista, jsem vůbec zmatený. jsme v semifinále. No, už jsem si spletl, i kam jsem postoupil, já jsem byl tam, to byl zápas, Vezem taky postoupil, my jsme postoupili, postoupilo Porto přes Leverkusen a postoupil Juventus. Takže kámo, stejně tam to Porto je, takže jeden portugalský zástupce tam bude. Jsou tam dva angličtí zástupci, West Ham a Leicester, kámo, ten West Ham je taky silný tu sezonu, všechno je vypráskal, takže... Kdybychom se s ním tady potkali náhodou, tak ty vole, a už Madison je na 4 týdny mimo. Mohlo to být samozřejmě horší. Mohlo to být kamu tři měsíce, ale měsíc v této fázi, kdy zbývá kámo, ty nejdůležitější zápasy, kdy nás čeká semifinále Evropské ligy, kde nás kámo, čeká dohrávka Premier League, tak to bude crazy. Že furt ještě můžeme vyhrát FA Cup, kde jsme v semifinále proti Aston Villa. A my tady taky, vezmeme tady taky, kam ten vezmeme si tuhle sezonu, jde pro nějakou trofej. Furt ještě můžeme vyhrát Evropskou ligu, ale máme proti sobě kamu Juventus. Takže se reálně můžeme potkat s West Hamem až ve finále, kdyby se postoupili přes Juventus, ale myslím si, že to bude hodně, hodně těžká, kámo, série proti nim. Nevím, proč jsem řekl série, chtěl jsem říct zápas, řekl jsem série z nějakého důvodu. A v Premier League, kámo, jsme šestí, kde teďka dohráváme kolo s Crystal Palace, takže kdyby jsme reálně vyhráli, jsme na 58, jsme v top 4. Teďka musíme vyhrát všechno, co půjde. Jsou na stole, kámo, dvě trofeje a postup přímý do Ligy mistrů. A kdybychom náhodou ztratili body, tak kámo, za náma ten West Ham, ten je hodně rozjetý, ten nás chce dost, ten nás chce hodně. O Madison tuhle sezónu 36 gólů, 11 asistencí a on se mi zraní na ten nejdůležitější na, na nejdůležitější úsek kámo celý sezóny a to je prostě konec. Že nás čeká semifinále Evropské ligy, možná finále Evropské ligy, finále kámo možná FA Cupu, a taky v finále Premier League a on tady bude celý měsíc chybět, to znamená, že my ho uvidíme až v další sezóně to je kámo, hodně špatný, hodně špatný U furt máme Alvara, že tady má 20 gólů, Adem 20 gólů Teo Hernandez má 12 gólů Teo Hernandez má kámo 4 góly v Carabao Cupu a 8 gólů v Premier League Jo, počkej, vlastně, já jsem, já jsem vocaz. on hrál vlastně za United, co si říkal, že za nás tolik gólů určitě nedal. Teďka budeme potřebovat, aby Kamo Kudus se dostal do lepší formy. Je to Boris, který musíme Disna zastoupit ve všech směrech. Musí prostě makat. A to stejný Filip Periu, který už má 70 rating. Sice mu je mu furt 16, ale teďka bude hrát na pravém křídle v základu von a bude muset makat. Má jeden gol, asistencí, to je na 16 letého kluka super, ale bude muset máknout ještě víc. Takže v příštím díle hochu to dohrám. Dohrám to do konce příště. V příští díl bude konec druhé sezóny. Pokud chceš, aby ten díl vyšel hnedka zítra, tak semka teďka šoupni 20 lajků a vyjde to hnedka zítra. Mě děkuji, že jste dokoukali semka, dávě like, dávě odběr, zapni si zvoneček. Připojte se k nám na Discord, kde se bude skvělá komunita. A mě na Instagram, kde jsem teďka velice aktivní. Dostíš tam všechny informace, co se děje, kdy bude stream, kdy vyšlo video, plus můj IRL live, takže to určitě sleduj. Přeji ti pěkný den a čego. Ej, by z że rzyga kolega Tym pojebkę ci stary, że już poznał rapera. Nie wierzę, afera Wsiąka chyba zabiera Nie wierzę, nie wierzę. afera Uuu, impreza